feel your love. Mezistátní vlak Intercity číslo 1017 RegioJet společnosti RegioJet ve směru Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín a Jablunkov návsí, pravidelný odjezd 17 hodin 50 minut bude přistaven ke třetímu nástupišti. The International Intercity Train 1017 to Pardubice, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín and Jablunkov návsí. Scheduled departure at 5:50 p.m. will arrive platform 3. Mezistátní vlak Intercity číslo 1017 RegioJet společnosti RegioJet ve směru Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín a Jablunkov návsí, pravidelný odjezd 17 hodin 50 minut bude přistaven ke třetímu nástupišti. The International Intercity Train 1017 to Pardubice, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín and Jablunkov návsí. Scheduled departure at 5:50 p.m. is now arriving. Platform 3. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlakům použili podchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno. Na třetím nástupišti nastupujte do mezistátního vlaku Intercity číslo 1017 RegioJet společnosti RegioJet ve směru Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín a Jablunkov návsí. Pravidelný odjezd 17 hodin 50 minut. The International Intercity Train 1017 to Pardubice, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín and Jablunkov návsí. Scheduled departure at 5:50 p.m. Now waiting. Platform 3. Žádáme cestující, aby urychleně přestoupili na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Intercity číslo 1017 RegioJet společnosti RegioJet směr návsí. Vlak je připraven k odjezdu. Nejbližší přípoj směr Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín a Jablunkov návsí je mezistátní vlak Intercity číslo 1017 RegioJet společnosti RegioJet, který má pravidelný odjezd 17 hodin 50 minut. Nejbližší přípoj směr Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě,
Ostrava-Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín a Jablunkov návsí je mezistátní vlak Intercity číslo 1017 RegioJet společnosti RegioJet, který má pravidelný odjezd 17 hodin 50 minut. Nejbližší přípoj směr Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín a Jablunkov návsí je mezistátní vlak Intercity číslo 1017 RegioJet společnosti RegioJet, který má pravidelný odjezd 17 hodin 50 minut. Přestupujte na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Intercity číslo 1017 RegioJet společnosti RegioJet směr návsí. Přestupujte na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Intercity číslo 1017 RegioJet společnosti RegioJet směr návsí. Přestupujte na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Intercity číslo 1017 RegioJet společnosti RegioJet směr návsí. Vážení cestující, na třetím nástupišti ukončete nástup do mezistátního vlaku Intercity číslo 1017 RegioJet společnosti RegioJet ve směru Pardubice hlavní nádraží, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín a Jablunkov návsí, pravidelný odjezd 17 hodin 50 minut. Vlak je připraven k odjezdu. The International Intercity Train 1017 to Pardubice, Česká Třebová, Zábřeh na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Hranice na Moravě, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Havířov, Český Těšín and Jablunkov návsí. Schedule departure at 5:50 p.m. Now waiting. Platform 3, the train is ready for departure.